Ahoj, já jsem Deros a vítám vás u dalšího videa z Minecraft Hardcore. Minecraftu, který automaticky na nejvyšší obtížnost mobu vydávají větší damage a když umřete, tak o všechno přijdete. Ale to už všechno víme. V tomhle videu se ale pokusíme postavit full emeraldový beacon. Ještě než ale samotné video začne, bych vás moc chtěl poprosit, abyste se přihlásili k odběru kanálu, protože se snažím dosáhnout 20 000 odběratelů. Takže pokud se vám moje tvorba líbí, přihlaste se k odběru a samozřejmě dejte na video like, ať z nás má YouTube algoritmus radost a více se video doporučuje. Pokud se vám tenhle typ videa líbí, můžete mi také do komentářů napsat, jaký další beacon má postavit. No a bez dalšího zdržování jdeme na to. A jsme tady. 45. den našeho hardcoreu jsme se rozhodli začít na tomto velkém projektu pracovat. Abychom ale vůbec mohli beacon vycraftit, potřebujeme k tomu Netherstar. A abychom získali Netherstar, musíme zabít druhého největšího bosse Minecraftu a tím je Witherboss. To ale není tak jednoduchý, protože abychom toho Witherbosse vůbec mohli spawnout a potom porazit, tak musíme získat 3 Wither skeleton hlavy. Takže naše první kroky se ubíraly k Nether pevnosti. A už cesta do pevnosti nebyla žádná procházka růžovým sadem. Ale joj. Stupid. Já už jsem si zapadl do lávy pěkně. První Wither skeleton hlavu jsme získali už kolem dne 20, kdy jsme poprvé Nether pevnost navštívili, takže nám zbývalo získat pouze 2. K mému docela velkému překvapení jsme druhou hlavu získali poměrně rychle. Jo, máme jednu. Nice. Paráda, už jenom jednu. Ovšem získat hlavu třetí byla ta pravá výzva. Za prvé po nás neustále stříleli buď blazové nebo ghastové. Ha vole. Jsi tam perezist. Jo. No a aby toho nebylo málo, získat tu třetí hlavu nám zabralo skoro hodinu. Jen tak pro představu, za normálních okolností máte šanci asi 2,5%, že vám ze skeletona tato hlava dropne. No a s každým levelem enchantu looting se tato pravděpodobnost zvyšuje o 1%. No a jelikož jsem měl looting 3, vycházelo by to na každého 18. skeletona jedna hlava. Ovšem nemyslím si, že to takhle úplně funguje. Prima. A ani jeden, vole. Za tebou jeden. A nic. Jupí. Já to vím, že jo, ale... Lidu si tak zabijím Wither skeletony, když v tom najednou. Kámo, on mě trefil ve vzduchu prostě, chápeš? Já se teďka nedostanu ven, no, super. Kde seš, vole? Dobrý. Kámo, on mě prostě trefil ve vzduchu, když jsem skákal, chápeš to? Upřímně nechápu, co mají ti blazové za aim. Když v tom náhle po hodině zabíjení skeletonů. It's the most beautiful thing I've ever seen in my life. Jo, konečně! Konečně, kámo! Ty kráso! Jak dlouho jsme tady byli? Hodinu? No, vole. Kámo, fakt že jo? Jdeme domů. Teď by ti padla další hlava, kámo, abych se asi... Kámo, já jsem nafarmil přes 2 staky kostí a přes stak uhlí, chápeš? Než jsme tady získali ty 2 hlavy. Čekaj, já si beru na opravu kvarc domů. Ber. Já běžím domů, ale už tady nebudu. No a myslím, že tohle komentář nepotřebuje. Když jsme dorazili domů, rozstřídil jsem získané věci a začali přípravy na boj s Witherem. Jak přijdem z toho Withera, tak budem tradit, kámo, jak o život. Protože potřebujeme nějak 1400 emeraldů na ten celý beacon emeraldový. Aha. Ano, slyšíte správně. Konkrétně se jedná o 1476 emeraldů. To je přesný počet emeraldů, který potřebujeme na skonstruování plného emeraldového beaconu. V přepočtu na bloky je to 2 staky a 36 emeraldových bloků. Když jsem v noci ještě sklízel farmu, byl jsem napaden tímhle stádem fantomů a tak lakra něco napadlo. MSRUJA achievement. Jakej? Haha! What the f... Já chci jaký? No. Jak to udělám? Musíš... musíš si nahitovat a pak prostě za sebou střelíš. No pojď tady, letí na mě. Čokoliv tu je? Tak kde se lichtuje? Jou. Musíš počkat, než se na tebe naletí víc, no. Jo! Nice!
Pěkně. No a 48. den ráno jsme se rozhodli jít konečně vydrbo se porazit. Z toho ale rychle sešlo. Založil jsem totiž hlavy se sousedem někam do čestek a zaboha jsem si nemohl vzpomenout kam. Hej bat, já nevím kam jsem to dal. Stupid. No jsem musí dát banner nějaký, jo tady to je. Nechtěli jsme riskovat, že by nám vidr poničil náš ostrov? A tak jsme se vydali přes most do džungle a rozhodli jsme se ho spavnout úplně u bedroku. Cestou do džungle nás ale něco překvapilo. Hele, slyšíš to? Tady. Týpek s tridentem tady byl. Tady je. Mají ten šel? Jo! Ale žádné rozptýlování, jsme tu přece, abychom zabili vidra. Takže jsme se prokopali až k bedroku a přivedli vidrbose k životu. Bacha. Vidíš, mám to oba. Jo, tady máš strenčku. Jo. Kde je? Krásu, já dostávám jak svině. Nice, pěkně. Jo, kdybych na něho byl sám, nevím, jak by to dopadlo, nicméně byli jsme na něj dva. A tak ani neběhem minuty jsme vidrbo se zabili. Fast as fuck, boy. Lol. To jak to proplul? Delfín a boty, že? Jo, to byla ale jen první půlka. Teď nám ještě zbývalo získat těch 1476 emeraldů. No a jelikož bydlíme na Hubovém ostrově a máme jen málo villagerů, rozhodli jsme se postavit zombifikátor na vesničany. V podstatě jsme zavřeli několik villagerů do takových budek, ve kterých každý vesničan stál na svém pistonu a v podzemní části zombifikátoru se nachází pojmenovaný zombík, který při spuštění pistonu dolů vesničana zombifikuje a my ho následně můžeme vytáhnout nahoru a znovu vyléčit a tím získáme levnější trady, což by mělo celý proces zásadně urychlit. Teda aspoň jsme si to mysleli. Jeden tady je, druhý tady je. Ale co? Tady se spawnul skeleton, chytl se do lodi a střílí po mně. První problém nastal tak, že se nám nějakým způsobem asi rozbil zombík, nebo nevím, ale za každou cenu prostě odmítal vzít meč, nebo jakýkoliv item, aby nedospawnul. A jelikož jsme neměli name, tak byla toto jediná možnost, jak zombíkovi v despawnutí zabránit. Zkusili jsme to tedy přes dispenser, ale opět marně. No a aby toho nebylo málo, rozbil jsem si svůj FE4 Silk Touch Mending Krumpář. Aha, mně se rozbil pickax, to si děláš s mendingem. No a pak přišel tenhle pantáta a vyřešil to úplně. A ze Silk Touchem se mi rozbil, kámo. Dobrý, a máme po zombíkovi. Ty se daří, tak se daří! Naštěstí se mi v noci povedlo sehnat funkčního nového zombíka. Full ironový zombík, ne? Super, konečně tyjo, tam byl nějaký rozbitý. A tak jsme se mohli vrhnout na převážení villagerů. Jeden by řekl, že tohle bude ta jednodušší část, že? Doslova každý problém, který zničený nastat mohl, tady prostě nastal. A upřímně bych si nikdy nemyslel, že se zrovna u survivalu takhle naštveme. Zrovna to zabít po druhé draka. Ne, co? Co dusí? What? Ne, zombík! Tak to je dobrý, vole. Dobrý. Spláchl jsem je. Teď musím utéct, ale. No tak teď dostat toho villagera zpátky. Dostat toho villagera zpátky bude zajímavý. Ten by villagera dostat. On zhořel. Aha. To je pecka. To je skvělý. Když se nám konečně podařilo dostat alespoň dva villagery na své místo, nastal další problém. A když jsme si zjistit, o co jde, stalo se tohle. Když si zkusím oni jako můžou vylézt. No, oni musí být asi v tom vozíku možná. Ne! To si děláš! Opravdu jsme neměli nervy na to nahánět tři vesničany po celém ostrově a tak jsme alespoň zabezpečili klece tak, aby z nich už utéct nemohli a dovezli vesničany nové. No a konečně jsme mohli začít obchodovat, teda zombifikovat a oživovat. No a když jsem konečně našim vesničanům mohl začít prodávat úrodu, byla už noc, ale upřímně, už jsem z vesničanů byl tak unavený, že mě vůbec nezajímalo, že do mě nalítává jeden fantom za druhým. A tak jsem si zase obchodoval. Největší příjem emeraldů nám zajišťovala naše farma na mrkve a obilí. Ale samozřejmě jsme taky chtěli další villagery s jinými profesemi, neboť to nebylo to jediné, co jsme chtěli prodávat. Vyučili jsme tady pár villagerů i jiným profesím a mohli jsme začít masově tradit. V nějakém čase od nás začali vesničani dokonce kupovat jeden meloun za jeden emerald, což byl skvělý trade a melouny od téhle chvíle hrály velkou roli v našem příjmu emeraldu.
Za zmínku taky stojí, že obchodování s villager je asi nejlepší XP farma, pokud teda nemáte enderman farmu. Za docela krátkou dobu jsme se dostali na skoro 6,5 staku emeraldů. Co nás asi nejvíc zdržovalo bylo, že vesničani mají určitý interval, ve kterém s nimi můžete tradovat. A tak jsem se aspoň snažil tento čas nějak smysluplně využít. Rozhodl jsem se tady postavit větší melounovou farmu a narazil jsem na tohohle týpka. Jenom 5 mě jich prodá? Kam se ten villager najednou poděl? Ho to neviděl jsem někde. No. On byl tak hodný, že mi tu dokonce nechal 2 lana. Ty jo. To je od něho hezký, že? To je docela frajer, no. Večer začal pršet a já tak prostě musel využít svůj trident. Ty vole. To je strašně silný enchant ten Riptide, tyjo. Ukáž? Fuj. No a Lakr se samozřejmě přidal. Ale konec zábavy, jsme tady, abychom něco udělali, ne? Sakra. A tak jsem zalezl do jeskyně a těžil všechno, co jsem našel. Kámen, diorit, veškeré rudy a vše, co se dalo, jsem potom následně prodával villagerům. A tak jsme na konci 60. dne měli na kontě kolem 10 staků emeraldů. To už je skoro půlka. Zjistil jsem také, že vesničení za docela dost dobrou cenu kupují uhlí. A tohle byla doslova trefa do černého, protože uhlí jsme měli opravdu dost. Jakože uhlí je černý, chápete? Tak proto trefa do černého. Když jsem potom obchodoval s kameníkem, zjistil jsem, že si doslova šlapeme po zboží. A tak jsem rozkopal celý dvůr. Máme tady ten bílý diorit někde, tady toto. Bylo dobrý vykopat a prodat mu to. Ok, tady tohle ložisko zrovna. Nice, 21 emeraldů jenom z toho, z dioritu. To by šlo. Když už jsem nevěděl, co jiného jim prodat, prodal jsem všechen náš iron. No co, stejně v budoucnu chceme stavit Iron Golem farmu. A vždycky si můžeme nějaký nakopat, takže... Tradovat melouny je asi ta nejvíc satisfying věc. Jeden meloun za jeden emerald. Co chcete víc? Ok, kartografer mi nabídl za 11 glasspainů jeden emerald, takže jsem se rozhodl, že půjdu natížit nějaký písek. Po nějaké době nám jeden z našich Fletcherů nabídl Flame a Infinity Look. No a taková nabídka se samozřejmě neodmítá, takže jsme si hned oba vylepšili luky. Ok, tradili jsme teď několik hodin v kuse a už nám zbývá jenom 6 staků. Čas prodat všechny zásoby uhlí na zimu. Ze všeho toho obchodování jsem měl spoustu levů, takže jsem si konečně enchantnul Silk Touch na sekiru a mohl tak melouny těžit v celku, což neskutečně ušetřilo čas. Když jsem znovu prodal celou úrodu mrkví... Kámo, už jenom 1,5 staku. Co ještě můžeme prodat, co tady je? A tady jsou emeraldy nějaký, 14, 12 emeraldů dalších. Tak už jenom stack, kámo. Protože tady byly emeraldy v Českách. Už jsem byl opravdu netrpělivý a tak jsem začal prodávat naše zásoby papíru, které jsme si schovávali na raketky. A dokonce jsem vybral i uhlí z pecí, abychom na ten beacon už konečně měli. Šestnáct, a kde je ten druhej, tady. Máme to. Máme to přesně. Nice. Kámo. Doufám, že to je přesně. Mám vydobit 2 staky. Ačka, já si musím udělat místo, já nemám místo, tyjo. Kámo. Když mi, já se to chci chytit do ruky, ty emeraldy. No a tak ještě ne, ještě nám chybí 4 emeraldy. No já mám 11. Nice. Dej. No. Yes, kámo. 2 staky a 36 bloků, tyjo. Kaš? Ty vole. V budoucnu určitě pro beacon postavím nějakou hezkou platformu, ale jelikož jsme beacon plánovali využít, tak jsem ho prostě postavil na nejvyšší bod našeho ostrovu. Když jsem konečně dokončil pokládání emerald bloků, zjistil jsem, že mi vlastně chybí ta hlavní věc. A to samotný beacon. Yes. Tak, teďka jenom udělat ten beacon ještě. A to jsem úplně zapomněl, tyjo. Nicméně to už byla maličkost. No a bylo to tady. Postavili jsme full emerald beacon v Minecraft Hardcore. Tak co, jsi ready? Yes. A koupíme tam teda... Yes! Nice, paráda, tyjo. Tam je netherite beacon.
Jako můžem, ale tak ten bude trvat tak půl roku postavit, no. Chtěli byste, abychom postavili i netherite-ový beacon? Napište mi to do komentářů. Já vám moc děkuju, že jste se dívali až sem. Pokud vás video bavilo, určitě hoďte like a odběr. A napište mi do komentářů, jaký další beacon mám postavit. No a to už ode mě bude úplně všechno. A já se s váma uvidím u dalšího videa. Takže ahoj!